Ľudská, my sme teraz skončili opakovanie 21 Mhm. a ja by som chcela od teba, keby sme aj ostatným trošku ponúkli kúštik ochutnávky. Mne stále rezonuje v hlave ohľadne tej otázky, lebo to je taký ten môj ozaj, že top najobľúbenejší nástroj v Accesse a máme ho v základnom manuáli, preberali sme ho na Foundation, ale tak, ako si to povedala v tej 21, tak to bolo to, že tak. A ja som to tak nazvala, že buď si v otázke, alebo si v... Tak, Prdeli, já to řeknu. jo. Já jsem o tom dokonce napsala teď takový příspěvek na jako na můj seznam lidí, který občas jim posílám nějaký e-mail, kde jsem si uvědomila, jak lidi okolo nás, kteří neznají moc a kouzlo otázky, jak vlastně jsou jako zabetonovaní úplně v téhle realitě a mají pocit, že se nemůžou pohnout z místa a mají trápení, mají bolesti, pořád to v hlavě přemílají a nepoužijou otázku, která to může rozpustit. Jedna hloupá otázka. Třeba, co dalšího je tady možný? Co dalšího je tady možný? A já ještě jenom, jestli můžu, tak ty si řekla, teď jsem znova zopakovala 21 a lidi určitě nevědí, co to je 21. A my obě jsme facilitátorky Access Consciousness, Barsových kurzů. Já jsem koukala, že ty budeš mít tenhle víkend kurz Bars, že jo? Áno, áno, a dneska ešte túto zlého kamarátku. To bude. Tak a my vlastně na tom Barsovém kurzu, tam máte možnost se naučit ty body na hlavě, ale je tam spousta úžasných nástrojů v tom manuálu. A já miluju ty nástroje, které nejsou jenom to dotýkání se hlavy, což je skvělý, ale já miluju ty nástroje a já vidím za těch 7 let, co dělám Access, že lidi někdy nevědí přesně, jak ho použít. A pak ten nástroj chvíli používají, nepoužívají ho, když to řeknu v úvozovkách správně, a on jim nedělá ten výsledek. Takže já jsem loni udělala takových 21 dní, ty si teď jela opáčko a je to vlastně 18 videí, a kde jsou 18 nástrojů, který já vysvětluju právě z toho jako energetického hlediska, aby doprčit, když už tu otázku položím, tak aby zafungovala. Takže Mário, řekni mi, jak ty používáš otázky a jaký otázky máš ráda. Pre mňa je úplne top, čo ďalšie tu je možné. Hej, takto sa mi to ukazuje, ale čo mňa nenapadlo, čo ďalšie tu je možné. A toto potrebujeme vysvetliť, že to nie je, že ja tú odpoveď naozaj hľadám, že ja to len tam vyšlem. Čo ďalšie tu je možné? Ukáž mi to, vesmír. Čo ďalšie je tu možné? Pojďme si to vyzkoušet. Jo, to je nejlepší. Hele, můžeme jim to vyprávět, ale pojďte, kdo teď posloucháte. A já ani nevím, jestli jsem vás pozdravila, protože jsem byla napojena na Márii. Takže vy, který posloucháte teď, anebo budete poslouchat ze záznamu. Na chvilku sklidněte mysl a najděte věc, která vám vyběhne jako první, věc, která se vám nedaří, věc třeba, že teď nevím, na jakou školu mají nastoupit ty děti, nebo jsem nedostala tu práci. Prostě něco, co když vám běží hlavou, tak se stahujete. Může to být cokoliv. Může to být, že vám nefunguje vztah, může to být, že nemáte dostatek hojnosti, může to být, že nevíte, prostě cokoliv, co vaše tělo stahuje. Jenom to tam v tom buďte chvilinku. A teď společně, a můžete klidně i nahlas, protože když to řeknete nahlas, ale ne, když jste v práci a teď vás poslouchají, jo, to ne. Ale třeba, když jste doma sami, pojďte si říct společně několikrát, co dalšího je tady možný. Všimněte si, jak vaše mysl jede a točí to a přemýšlí, jak se z toho dostat a tím se zahrabáváte víc do té žumpy toho problému. A když řeknete, ok, fajn, tohle je, co dalšího je tady možný? Co ještě je tady možný? Co dalšího je tady možný? A zkuste to říct s každou buňkou těla. Já tomu vždycky říkám,
Jako když tady sleduju ten problém a motám se v tom a snažím se to vymyslet, protože z hlavy vymyslíte jenom to, co je tady už přítomný, ne nic navíc. A já tomu říkám, zvedni řasy, podívej se do vrchu a co dalšího je tady možný? Jaký další možnosti tady jsou? Jaký možnosti tady jsou, které jsem možná ještě ani nikdy neviděla? Možná jsou tady možnosti, které ještě nejsou vidět, ale to neznamená, že tu nejsou. Vesmíre, ukaž mi ty možnosti. Jaký jsou tady? A jenom vnímejte tělo. Jaký možnosti tady jsou? Jaký jiný možnosti tady jsou? A jenom vnímejte tělo. A napište mi do komentáře, co se děje s vaším tělem, když si uděláte minutu pauzu, místo toho, abyste řešili ten problém a řeknete, co dalšího co ještě je tu možné. Co ještě nevidím. Vesmíre, ukaž, co dalšího. Napište do komentáře. Mě zajímá, jak se cítí vaše tělo. Mário, jak se cítilo tvoje tělo? Ja sa s touto otázkou hrám, ja už to poznám, to telo sa teší na tie možnosti. Otvára sa tým možnostiam a ja prestanem potom nad tým rozmýšľať. Len to proste vypustím a nechám to tak a potom mi príde nejaká správička, alebo ma niečo napadne, alebo počujem niečo v rádi a si začnem uvedomovať, že to už chodia tie odpovedi. Přesně. Jo, není to o tom, že řekneme otázku a hledáme odpověď. Je to o tom, že vy vibračně svoje tělo dostanete z té tíhy toho řešení do lehkosti toho, že ten vesmír, já říkám, když položíš otázku, tak vlastně vesmíru říkáš, hej ty, jsem tu a žádám si tvoje přispění. A když to chceš vyřešit sama, protože tvoje mysl je dokonalá, tak vesmíru říkáš, jdi do háje, já si na to přijdu sama. Jak jsem velká já a jak je velký celý vesmír? No tak si udělejte z vesmíru svoji asistentku. Otázku, co dalšího je možný? Mně vesmír dělá asistentku, co dalšího je možný. A my jich máme spoustu těch otázek, že jo? Ale tahle je topovka. Tak dajme ještě nějakou. A já když používám, co další je možný, tak potom hodně používám, jak se to ještě zlepší v obou případech, kde je to, když je to blbý, jakože třeba teď přišla velká faktura, nebo se mi něco stalo s tělem, zlomím si nohu, cokoliv, nabourám auto, tak mně nejde vždycky úplně hned říct, jak se to zlepší, když je to blbý. Proto já v tuhle chvíli nejdřív používám, co dalšího je možný a pak jak se to zlepší. Ale v čem já používám tuhle otázku je, když je něco úžasný. Já za chvíli, Mário, odjíždím na Foundation do Prahy. Mám ho na lodi. Dneska ráno se mi přihlásila ještě jedna účastnice, která plakala do telefonu, protože byla úplně jako jo, ne. A jenom se mnou promluvila a prostě říká, já jsem tak šťastná, že můžu přijet ještě. Ono, to začíná dneska v 1, ona se dneska přihlásila. A to je ta otázka, kterou teď použiju. A jak se tohle ještě zlepší? Něco se vám povede. Máte nádherný večer se svým partnerem. A vy si potom řeknete, a jak se tohle ještě zlepší? Protože víte co? Může to být pořád lepší. I když je to nádherný, může to být pořád lepší, když vy udržíte tuhle energii. Teď, Mário. Áno. Ja viem, že tieto otázky si môžeme aj sami tvoriť vždycky na to, čo sa ide diať. Ja ešte používam aj to, akou energiou, priestorom, zázrakom, kúzlom môžem byť pre druhých ľudí, pre seba, pre to, čo chcem vytvoriť. Takže s tými otázkami sa naozaj treba pohrať. A ja ti moc ďakujem teda za toto rozprávanie a bola by som rada, keby ešte si ty aspoň zo 2 otázky také naťukla, že možno niekomu tieto 2 nesedeli. Ano. Tak, moje nejčastěji používaná otázka, kterou nenajdete ve manuálu Barsu, je, jak to mohu změnit.
A na tom bychom mohli klidně udělat další nějaký Facebook Live, protože tady Mhm. to je otázka. My můžeme být v situaci zabetonovaný, můžeme klást otázku, jak se to zlepší, my můžeme klást otázku, co další je možný. Ale pokud stojíte v místě, který se vám nelíbí, vy budete muset udělat krok jiným směrem. Tam, kde se vám to bude líbit. A to je potřeba si říct, jak to mohu změnit. Jaký krok mám udělat? A Mária říká, jakou energii mám být. Ale já tam mám, že ta akce je požadována. A já to říkám třeba v případě, já to ukazuju hodně na těle, třeba na hubnutí. Prostě pokud chceš mít zdravý tělo a každý den sníš 3 hamburgery, jak to mohu změnit? Jako otázka, co další je možný, ti nepomůže. Tam musí přijít, jak to mohu změnit. A možná, že se dozvíš, že když přestaneš jíst ty hamburgery a začneš jíst zeleninu, že to bude lepší. Jo, nečekejte, že jenom změním energii, budu tady ezo a něco se změní. Ne, vy musíte začít dělat ty kroky, které vás dovedou tam, kde chcete být. Tak a končím, jsme dlouho. Mário, moc děkuju, že jsem mohla. Moc děkuju. Holky, Tak ahoj. ďakujeme krásne, Ďakujeme. pozdravujeme a Všechny zdravíme. čo ďalšie je tu možné. A jak se to ještě zlepší? Ahoj. Ahoj. Ahoj.